Ladies and gentlemen, welcome. Opět vás tady společně s Afufmanem. Čau ty lidi. Vítáme u další minihry. Tahle minihra má název Spilled Booters. A anglický překlad nebo anglická výslovnost je důležitá. A právě tu máme... V téhle minihře jde o to, že máte několik 10 vteřin na zapamatování věcí. Lízátko. No, tak to nic. Tak to háj. Aha. Zrovna asi uprostřed. Ježíš, co to je za skok, vole. No ten double jump, teď jsem se na ní taky zvyk, to taky celkem trvalo. Tak vážení dámy a pánové, tuhle minihru jsem rovno prohrál. Protože... Já si to nepamatuju, to bylo moc rychlý. Co je ono? Já udělám prostě kolo. To seru. To vemu už někdo má hotový. Nemá. No má? Další. Mě vyhodí ho v sadce. No já to... Já to nemám vůbec. Dívej se, oni mě vyhodí ho. Sleduj. Ahoj. Schoda 40%. Snad ne. Ne, dobrý. No, super. Cesta. Ty vole. Počkej, takže... Ty krásu, ty no počkej, krásu. Takhle ne. To není tak lehký, tyjo. To vůbec není lehký, Afi. Co jsi to vybral za mini, za minihru? No, taky se teďka říkám. Každopádně... Je! To vůbec není stejný. Co to je? Ty vole. Tak jako... Já mě vyhodil. Ahoj, Afi. Já jsem tě rád. No, ahoj. Někým taky já třeba. Jo, počkej, ty jsi vedle mě, koukám. Schoda 32%. Já mám 81. Ale dobrý, ještě neletíš. Což je tolik. Teď se musím na to soustředit. Sakra. Chatrčňáka, ty vole. To dám. Ježí vnitřek. To dám, pohoda. Možná. Ty víš, co nám nedali? Co? No to, co tam bylo, to, já nevím, jak se to jmenuje. Ale jednu věc nám nedali. To je divný. Tak to pak nikdo nemá 100%, jako to je jasný. Co to je za debilitu? Skáču jak kokot. No, ty vole. To ne, hej, já letím ven už teď, to je jasný. Tak asi nic tak s Bohem, no, jako... No, tak jako to... Aha, já to... Ty já nestihl! No, taky ne. No, letím ven. Ahoj. Buď ty nebo já. 26%. Skoro 63! No, tak to máš lepší, takže já letím ven. No, ty... To prčit! Ahoj, Afi! Ahoj. Ale já jsem tě budu sledovat. Každopádně, tuhle hru vymyslel Afufman, jo, takže teď... Teď, no. Ahoj, Afi, no. No. Já poletím za chvíli za tebo. A tady to je lehký, to bys mohl dát. Ticho, Afufmane, tam to bylo taky lehký. V jedno to posun dozadu, máš to blbě. Vozadu? No jako, je na kraji to musí být. Takhle, nemůžu to dát dál. Jo, tady. No. Ty vole, Afi, neser. Ti radím, naopak, ne? A co? Mě to sere. No ale já na to vůbec nemám čas. Aspoň něco mít bude, ještě důležitý. Ale poletím, sleduj. Někdo to stihl už. To si děláš, prdel. Tak schválně. Kolik mám? 72%. Píčo, a jdu ven. No. Dobrý.
Nikdo měl mín. No. Oh, asi ale to mám vysoký. No tak tady to je napřed jako to. Cože? Tak afi, ahoj. Víš jak to říkali Čech a Slováci, prostě ahoj. No, brzo se uvidíme, no asi. No, brzo. Co je toto? Co to je? Co to je? Nejdupější věc, tyhle, tohleto. Uschlej strom, tyhle. Skoč, ty idiote! A i když máš třeba dobře ten strom, tak ti to pak podělá, že pak nevíš, kde byly ty keříčka, nebo ty keříčky. Dívej se, to bude úplně luxusní strom. Takže tady byl keříček, tady, tady a tady! To je strom a govado. No, tak teď dom. Teď von. Kolik mám procent? 6! No, tak se uvidíme, no. Jak vyřazen? Co si to dovoluješ? V minulé, dá se říct takové části, jsem skončil tak na takovým čtvrtým, pátým místě. A teď uvidíme, jak se podaří. Teď nám to... Oh, cože? No, tak jako super, že jo, proč ne? What the fuck? Ty vole. To jsem ještě teda neměl, tyjo. Tady se někdo hodně posral. A to fakt hodně. Bože, cože? Tohle to stihnout tady, já nevím za kolik sekund, tyjo. No ještě 20, ty vole. Ale proč to děláme? Co já vím, pro tu srandu. Taková píčovina. Jsem se ztratil. Já už nevím. Ty vole, já to... No, tak já letím ven asi. Super. Já letím ven. O 65%. 78%. Ty vole, jsi dobrá. Gazox. Tak ten to dělal úplně blbě. Padej do piče, šuline. Ty jo, vole. To je lehký, hele. To je lehký. Počkej. No, vypadá to lehce, vole. Snad to tak bude, vole. Jo, tady to je. Hej, to je možná poprvý, co to dám. Tady to se to bylo taky po první věc, kterou jsem dal. Úplně čistě. Jop, je to. Dobrý. Hoho, já jsem byl hned 2 sekundy po tobě. No, to je super. Ne, dvě sekundy. Setiny, já tomu nerozumím. Teď máme jistý, že nevypadneme vůbec. Ale já chci vidět tu stovku tam hezko. Bude podívaná. Sto procent! Krása. Kapocem, kam jdeš? Chibi. Mi to dalo málo blokov. No jasně, že jo, úplně. Úplně tě do... To prčicu, ty vole, to. Tak to nic! Ahoj, Jafi! No, čau, no. Já si to nepamatuju. Vůbec. Já nevím. Já taky vůbec, ty vole, vůbec, ty jo. To je v prdelí, to je... Já tady dělám něco svýho. Ale, ty vole, já fakt vůbec nevím teďko. Když má neskač jak pojebej tučňák, vole. Tučňák. Ty ve, co já to dělám za blbost tady. Hele, sleduješ to? Jurášek půjde pryč. Sleduj to. Ale Maty prostě něco naplácal, ty vole, já vím, že to úplně byl. Dívej se, schoda 0%. No, to bude spíš já. Schoda 46. 34, jseš lepší. Já letím ven, co? Ne? Hoho, afi, my se držíme. No, zatím teda jo. Ty vole, pán lidi, ty co si myslíte teď, že u vašich obrazovek je to lehký? Tak vůbec, je to těžký jak prdel. To je ono.
Ty kráso. Musíte se opravdu dívat na každý ten centimetr. Jak jsou postaveny ty prostě zasraný třešně. Ty vole, co je tam blbě zase? Já nemám schodu, ale vypadá to podobně. Dívej! Kde seš? Tady. To tě nevidím. Mně to připadá podobný. No je to podobný, já to mám podobný, ale z tady toho pohledu mi to možná podobný bylo, ale... Ale já poletím. Ahoj, Jafi. Čau. Měl jsem tě rád. 92. Tak já letím, ahoj. Ne. Kurva! Co tam bylo blbě? Nevím, potvora hnusná. OK, vážení dámy a pánové, bohužel se nám dneska nedaří, protože klidně si tu hru zahrajte na craftmania.cz, play.craftmania. Bože! Počkej, to jako vážně tohleto, jo? Děláte si jako prdel nebo... To si jak mám zapamatovat všechno? Ty kráso. No. Takže já letím, ahoj. Měj se, Afi. Díky. Měl jsem tě rád. Ne, takhle. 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 Ale počkej. Co to do prdele je, tohle to? To není pak rovný. Mhm, tak já letím. Ahoj. Super, papa. Já nevím, já jsem to nějak udělal. Vím, že to stejně není. Počkej, cože? Já mám 36% jenom. 67, ale... Dobrý! Dobrý. Fuj! Hodili většího kokota. Cože? A tak běžte do prdele. Já... Co to je tohleto? Ty vole, šnek ještě, ty vole. Tak jste debilní úplně, vole, už. Oni, jo. Rovno se namrdejte něco těžkýho. No. Tohle je úplně lehoučký. Ty vole, jak se dělá ta jeho blbá ulita. No, to je pruser. Proč? Je to jak nevychází vůbec. Je taky ne. No, dobrý. To... Jo, aha, on měl být takhle. Sakra. 29%, papa. Afi, jojo! Že jo, super. Afi, ty seš nemelo. Jo. Oh! Papa, kde se ještě jdu tě sledovat? Nábytek, hm? Je, já se dívám na tebe, já nedívám se na to. Mm. Tak to jsem v prdeli, Jafi. Uvidíme se. Mm. Tobě to jde. Bože. Takhle. Ne. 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 Co? Ne. Tak asi vidím, že se uvidíme, no. Jo. Ne. Co to je? Proč? Jo, hele, jak ses mě jednou ptal na tu vtipnou historku, už jsem si vzpomněl ze školy. No. Že takhle, jednou šel po chodbě jeden učitel a já jsem pozdravil, a jde můj kámoš ne, tak já mu jako říkám, to nemíš pozdravit, jako ze strany, že jo. A máš potom kolem jedna učitelka a řekla, co to je, takhle se mluví na pana učitele. Já jsem myslel, že jsem to říkal na něj. Schoda 60%, sleduj. Jdu ven. Dobře to je, ale. Nebo ne? Dobrý, hele. Vážení, já hrozně piju. Jo, tohle je v háji. Počkej, já tam ani nevidím. Vevnitř jsi není. Jít ten také dokola. Hele, tady byla žlutá, 100%. A já nevím, jestli...
Bože. Proč? Tady to je... Ne, tam to nebylo. Uprostřed jo, ale po těch stranách ne. Jo, tak ty vysoký tam byly, ale... Jak máš... Ty vole. Já nevím. Já vypadávám. Ahoj, Jafi. No, ahoj. Já už ani nedávám barvy. Ty vole, jdu pryč. To je třeba nejlehčí zrovna moc, no jako. 25%, tak no, ahoj. Tak se potkáme. Ne? Cože? Hej, dobře, ty seš v top trojce. Ty vole, to nevyhrám teď. Se podívej, vidíš to? To je dobrý docela. To nevím teda. Ty vole, počkat. Tak ještě je ta druhý straně, jo. Aha. Víš, to jsem měl a nedal jsem to. Ne. Tam se ti rozbil jeden blok. Vidím. No píči. Co? To není schoda 100%. Jak to? Ví to máš staty stejný, ne? 78. Cože? A dobrý, hele, ještě zůstáváš. Ale co tam bylo být jiný? Nevím. Hej, a teď je to mezi tebou a tam tím, tak schválně. A... Jo, a to bys mohl vyhrát. Hej, Afi, ne. Věř mi, že ne, já nevím. Já nevím prostě. Tak a ruč mě tam toho, protože to bude určitě vůl a ten to nedá. On to dělá blbě, ne? Ne, to nedělá. Škoda. Jo, já věřím, že to asi... Ne, nedělá, sakra, smůla. A jo, to děláš taky dobře zatím. No, ale já jdu pryč, Afi, víš. Nebo trochu rychlejší, jo. A jsi aspoň druhý, ale tak to je taky docela úspěch. Ty vole, ještě to rozbíjení druhý. Ty seš kokot! Má toho asi víc, no. Hej, on to asi stih úplně. Ne, nestih. Škoda ale. A jsi druhý, tak je dobrý. No, na piču to je. Druhý, no, ty vole. Ale druhý místo je taky dobrý. To jo. Ale prostě tady to je tak, že si myslím, že se to docela, myslím, opakuješ po nějaký době, ne? Jo. Tak jo, mám tu další kolo. Hoho, kovadlina! To se zdá být lehký. Zdá, no. Ale znáš to, no. Vyhodilo mě zase první kola. Teď tě to nevyhodí, protože tady to je easy špízy. Právě easy tady... špízy? Jaký špízy? Easy. No jasně, ty ve, znič rovnou dva bloky, že jo. Já si budu dívat na ostatní, protože já to nevím. Já to mám blbě. Sakra, co je tam špatně? Já mám si moc veliký. Ty vole. To mám si moc veliký, to háje. No ne. Ty vole, co to dělám? Co to dělám se svým životem? Ne, já mám 0%. Ne, nemám ještě. Já mám tak maximálně 5%. Kolik máš? 52. Ty vole, tak já letím. Ne, ne, je tady horší někdo. No. Oni to do toho chatu píšou, kolik mají procent, koukám. Hej, šulín. Jdu na cestři. Počkej. Cože? Počkej, tam je to, tam je to, tady je to. Tamhle jsou ty. Ne. To dáme, kámo. To dáme. No. Vypadá to lehce. To dáme. Věř mi. To dáme. Já ti věřím. Ale já ne. Já sobě ne. Tak to je blbý, no. Ty vole, dobrý. Někdo otravuje na Skypeu, ty vole. Dobrý. Afi, dobrý. Hm.
Já řekne, jak bude tady ten střed, nebo co? JO! 100%! 26. Tě to máme si trochu vedle. Ty vole. Já nevím. Mám blbě. Máš, vole, úplně. Úplně. Jak to tam bylo? Ty vole, ty to měl být ve středu a ty to dáváš někam. Ve středu, jo, aha. 80%, no tak já letím, ahoj. Ne? Super. Vlastně to bylo ve středu vlastně. Kámo, ty vůbec nelogin, on se na to nedíváš, kde to je? Já se to dívám. To si děláš, prdel. Jako i s těma torčkama, vše se vším, vole. No. Aha. Aha. To není vůbec špatný tohleto. WhatsApp, Niga. Ty vole, jak do mě furt prudí na Skypeu, vole. Já mu neodpovím prostě, nemám čas. Ne, počkej, počkej. To bylo jinak. Ah, bože. To bylo takhle. Takhle. Kde mám ten blok, kurva? Cesta. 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 Ne. Tak já jdu pryč. Ty vědy teď. No, Jurášek. 46%. Jura. Jo, aha. To asi poletíš. Ne? Koště. Super. Víš co, tam jde o to, abys to prostě aspoň dal na správný místo. No. Ne, to ne. To mě nešlo ani předtím. Ty když jsem to nedal jedno, to musí ho dát znovu. Já jsem se nekoukal na ten krb, to prdele. Já jak to tak tam byl. Tak to je docela v háji. Máš dobrý, vole. Jseš v háji jak já. No, to jsem, no. Já jsem možná i někde jinde, já jsem tu úplně prdeli. Nějak jsem to postavil a to řešit nebudu. No, a co ne. To tady dělám ze no, schoda, kolik? 0%? Já mám tak 5. 34. Afi, ahoj, 53. Tak já jsem budu se pozorovat. To mě baví. Dívej se na mistra. O, pyramidy, to jsem stavil po každý. Za to jsem dostal i bull battle. Jako první místo. Jo, to myslím, že jsi první sad, no. Takže jedu. Akorát nevím, ježiš, tady je to trochu jinak, vole. Tam jsem si... Dobrý, ty to máš lehký jak prase. Počkej, se tam postavilo nějak blbě, ne? Vidím to, a fin, neser. To máš lehký. A neměl pořád. No máš to lehký. Kdyby si hrál aspoň? Ale to nemůžeš nikdy stihnout, celou pyramidu. To ne no, počkej, on to někdo stíhá. Ne, oni to všichni dělají, oni to nedělají ze schodu, oni to... Počkej, co to dělají. Joha, oni si říct postavili toto... A pak to předali ty schody. Tak to jdu prý... Ne, nejdu, ten to má horší, tamten. Jo, ten to má horší. Jo. Kolik sněl procent? 63. To je dobrý. Nebo nějak tak. Je asi v top trojice zase, tyjo. Aha, ono to má i zadní stánek. No. Tak. Hodně štěstí. Proč dávaj takový pič? A fin, nedívej se sem. Je nervózní, jo. Tak já jdu koukat na někoho jinýho. Já vůbec nevím, Afi! Jaký benzín? To zatím dělá docela dobře. Já na to jebu. Nomrox. Počkej, ty možná s... Já vůbec nevím. Asi letíš. Letím, vole, ahoj.
vyletěl. Ty dobrý. Proč strom? No. To je ta největší pičovina. Tak schválně. Ne, tady uprostřed. Buď ty, nebo benzín. No, nechám to benzínový. Až si vyhraje, ale... A byl by dobrý, bys to dal, to by bylo super. No, na tom nejhorším předmětu, jo, vole. No, je to blbý předmět, ale... Dobrý. Já tady prostě dělám strom, jak chcu já, vole. Mně se na nic nikdo neptá, vole. Strom. On to dělá úplně do vejšky, on to dělá stát ještě hůř než ty. Nebo hej, to byla urážka. Ne, to nebyla urážka, právě že on to snad dělá hůř. Počkej, než možná, ty. Možná. Jako je tu malá šance, ne, není, vyhrál. Vyhrál. Tak to je super, gratuluju. Motherfucker, Jurášek win! Čete ty jo. Ladies and gentlemen, děkuji, že jste se na to podívali, dejte like, odběr, český komentář, dejte klidně odběr tady panu Afufmanovi a k závěru tohoto videa jsem hrozně šťastný, že jsem vyhrál, ale povedl se nám hezký závěr a ještě něco bych tady chtěl dodat, chtěl bych se vás konečně zeptat na názor, jestli se vám tahle série líbí a minihry tady právě s Afufmanem, protože potřebuji slyšet, jestli se vám to líbí a pokud se vám to nelíbí, tak já proti tomu nic nemám, jo. Prostě nemůže se líbit každému cokoliv, jo. Osobně neříkám, že mě to nebaví, jo, je to určitě sranda, ale pokud vás to nebaví, tak nebojte se klidně napsat Jurášku, nebaví mě to, zahraje radši jiný hry. Klidně, pohoda, já to zkousnu, nevím, jestli tady Afufman nebude brečet. Jo, já taky zkousnu všechno. Jo, on kousne všechno, chleba, já nevím, tvrdý chleba. Rohlík, všechno. Všechno zkousne. Takže děkuji a někdy zase nazdar! Čau.